sebeobrany jsou zvláštní tím, že jsou zcela zdarma. Radnice se je totiž rozhodla zaplatit v reakci na kriminalitu ve městě. Bohužel se nesetkali s valným zájmem veřejnosti. V tělocvičně místní základní školy se sešly jen necelé 200 zájemců. 200 přepadených lidí v Uherském Hradišti jen za letošní rok. Zdejší radnice řekla dost. Pustila proto ze své kasy 40 000 na kurzy sebeobrany pro veřejnost. Přestože zájemce nestojí jedinou korunu, sešla se na první lekci jen hrstka převážně mladých lidí. Sebeobrana je pro každého. Každý člověk má možnost se bránit a proto tuto šanci dáváme všem, to se tady naučit u nás. Výuka probíhá pod vedením zkušených trenérů. Ti říkají, že základy sebeobrany zvládne bez rozdílu každý. Především křehké dívky. Jsou to totiž právě ony, které stojí na vrcholu policejních statistik násilných přepadení. Jejich převaha ve včerejším kurzu proto nepřekvapila. Doufám, že to dělají jako prevenci, ale myslím si, že je to zase těch 50/50 kvůli špatným zkušenostem. Jednou jsem byla přepadená v obchodě. Není na škodu umět se ubránit, pokud by se mi někdy přihodilo, že mě někdo napadne. V dnešní době já si myslím, že je to hodně zapotřebí. Když mě budete udržet, mě stačí tohle. Jedna lekce a jeden hmat ale nestačí. Město doufá, že zájem lidí o vlastní bezpečí stoupne a desítky tisíc ze své pokladny nepustilo zbytečně. Čím víc ta veřejnost bude mít do toho zájem, tak si myslíme, že bude méně docházet k nějakému vzájemnému napadání. Kurzy budou v Uherském Hradišti pokračovat prozatím každé úterý až do Vánoc. Tomáš Hyjánek, Česká televize.